Posloucháte nový podcast Czech Space News, který vám přináší agentura Czech Invest a ministerstvo dopravy. Když to řeknu na nějakém příkladu, když budu mít pilota, který se dá do stíhačky, tak ten pilot tam není úplně ležérní, jo? Že by jako úplně vágně si tam teda sednul a teda vyrazil s vědomím toho, že když se něco stane, tak zemře on nebo kamarád. Prostě takhle to nefunguje. On je poměrně velmi agitovaný, soustředěný na ten svůj úkol. Ale potom, co s tou stíhačkou přiletí, tak je schopen se relativně rychle uklidnit. Jo? Zatímco běžný člověk, kdybychom ho posadili do stíhačky, tak vyletí. A následující týden z toho bude mít jako velké problémy. Panenko skáková, to snad není možné. Thank God. A teď prosím vás všichni, co jste, co nás sledujete, držte palce. One, two, stop. Stop. Allumez ses casseroles. Allumez bulletin. Allumez du CAP, décollage. Tak, a my už jsme teďka v Czech Space News s našimi hosty, konkrétně je tu paní profesorka Julie Dobrovolná z Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity a pan doktor Peter Lenár z čerstvě, tedy z University of Bern, jestli to říkám správně. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte. Budeme se bavit o startupu Entrant. Možná ale pojďme ještě hlouběji před ten startup jako takový, protože jestli jsem to správně pochopil, tak je to spin-off vlastně tady vzniklý při Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity. Je to tak. A tím hlavním tématem vlastně jednak vaší práce tady na univerzitě, tak i toho samotného startupu je vlastně stres. Pojďme možná vysvětlit na začátek tohleto. Čím se vlastně přesně zabýváte? Tak je to tak. Entrant vznikl jako spin-offová společnost Masarykovy univerzity při naší výzkumné skupině, která dlouhodobě se zabývá výzkumem stresu. Ten výzkum v naší skupině je vysoce interdisciplinární. On ten stres je taky interdisciplinární fenomén, takže se dá sledovat psychologicky, sociologicky, fyziologicky. Já jsem primárně fyzioložka, takže to naše směřování je více zaměřené na ty, řekněme, tělesné projevy stresu, než na ty psychologické. Nicméně ta naše skupina výzkumná je vysoce mezioborová, takže máme tady lidi z nejrůznějších odvětví, ať už matematiky, nebo biologii, fyziologii, antropologii, psychologii. Teď ještě přemýšlím, jestli jsem na někoho nezapomněla, aby to někdo určitě vyčte. Fyziky, ano. Ještě někoho určitě jsem zapomněla. Nutriční specialisty, tak. Možná bychom měli vysvětlit, proč vás vlastně ten stres tolik zajímá. Já jsem historicky ještě za svého působení v rozhlase jsem se tady váma nechal trochu experimentovat. Zapojil jsem se, jednak jste mi tady předvedli nějakou jako krizovou situaci, ano. Kdy jsem byl tady napaden, to říkám na záznam. Slovně. Ale slovně. Samozřejmě slovně. První účastník verbálního scénáře. Zároveň jsme potom dělali nějaké jako, řekněme, fyzické testy, když jsem byl napojený na různé přístroje, měřilo se, jak reaguju po nějakém, bylo to nějaké dechové cvičení a podobně. Proč je to pro vás zajímavé, nebo co na tom vlastně zkoumáte? Tak my, jako ta filozofie zatím asi je nějaká základní otázka souvisící se stresem a ta pro mě pořád je, jak změřit stres objektivně. To znamená, máme dneska k dispozici řadu různých metod, jak měřit stres, třeba na úrovni těch různých chytrých hodinek, chytrých náramků, chytrých, já nevím čeho, prostě chytrých různých přístrojů, ale všechny tyhle ty metody se v podstatě opírají o nepřímé známky stresu. Takže do dnešní doby vlastně neexistuje přímá metoda, jak změřit přímo stres. Takže to je něco, co je v podstatě nějakým základním fokusem toho, co moje výzkumná skupina dělá. Vývoj nových metodologií k měření stresu. A ten stres můžeme měřit v různém prostředí, samozřejmě. To prostředí může být relativně statické, to znamená, že u toho sedíte, nehýbete se. Ten scénář může být statický, anebo může být vysoce dynamický, že třeba chodíte po městě, takže my se momentálně vydáváme i směrem k těm dynamickým aplikacím, třeba pro ten městský prostor. Mm. Já bych se možná k tomu dodal, že vlastně ten problém těch klasických metod je v tom, že nejste moc dobře schopný porovnat stres různých lidí mezi sebou, ale ani toho istého člověka například v jiné době, jako nemusí být také jednoduché porovnat. Ano, ano, to znamená, my v podstatě zkoumáme různé přístupy k těm novým měřitelným metodám vlastně, k vývoji nových metod pro měření stresu. V
čem všem můžeme výsledky té práce vidět jako uplatnění pro výsledky té práce? Kde všude my se s tím můžeme setkat jako běžní lidé? To je výborná otázka. Samozřejmě všude tam, kde je potřeba z nějakého důvodu měřit stres, anebo ho nejenom měřit, ale i nějakým způsobem ovlivňovat. Mě jako primárně to, jakou mám hodnotu stresu, v podstatě neříká nic, co by mi nějak prospělo. A to uvažování potom je takové, že můžeme na základě té hodnoty toho stresu, pokud ji budeme vědět, zvolit nějakou mitigační strategii, jak ten stres snížit, anebo, což mi se velmi líbí, můžeme naopak zvolit nějakou strategii, jak zvýšit odolnost toho člověka proti tomu stresu, což si myslím, že je možná, nebo zajímá mě to určitě víc než ty mitigační strategie. Víc mě zajímá podpora rezilience, vlastně rozvoj stresové rezilience. A to nejenom teda v té psychologické oblasti, jak říkám, já nejsem primárně psycholožka, nechci být ani se tak prezentovat, ale v tom, vlastně v práci s celým tělem. My, když jsme se právě potkali naposledy, tak vím, že jsme hodně mluvili právě o různých profesích, jako jsou hasiči, jako jsou záchranáři a podobně, kteří se dostávají prostě z definice toho zaměstnání do nějakých stresových situací. Teď jsme v Czech Space News, takže to trošku stáhneme, řekněme, pravděpodobně na astronauty ideálně, to znamená, díky tomu, že se naučíte nějakým způsobem, řekněme objektivně tedy měřit ten stres, nějakým způsobem hodnotit, jak ten člověk reaguje v daných situacích a tedy, tak tím pádem, tak jak jste to říkala, je teoreticky možné vyvinout nějakou metodu, jak ty astronauty udělat odolnější vůči stresu, nebo možná třeba i v tom prvotním výběru vyřadit někoho, kdo prostě neumí reagovat. Přesně tak. Já jsem vlastně ještě chtěla říct jednu věc. Ten problém s tím, že nemáme ty objektivní metody, spočívá vlastně v tom, že my se opíráme buď teda o nepřímé metody, jako jsou třeba kardiovaskulární proměny. Dneska běžně měření stresu, že tady ty hodinky běžně vám měří nějaké kardiovaskulární parametry, anebo se opíráme o takzvané self-reporty. To znamená, že ti lidé vyplní nějaký dotazník a řeknou vám, jak moc se cítili stresovaní. No a my víme, že oba tyhle přístupy mají poměrně hodně limitací. To znamená, v self-reportu já můžu zamlčet, že jsem ve stresu, což se velmi často děje třeba u profesních složek, u kterých se hodnotí stresová odolnost, že policista, voják vám neřekne na záznam, že byl velmi vystresovaný, protože to může znamenat, že bude třeba postavený mimo službu. To znamená, to je první věc. Druhá věc je, že ano, když děláme nějaká různé organizace dělají různá rozhodnutí o tom, kteří lidé půjdou do konkrétního výcviku, taky dělají de facto empiricky. To znamená, my bychom byli, ale předpokládám, že jednou budeme schopni přispět vlastně k tomu, k té specifikaci toho, kdo jsou vhodní lidé pro tu konkrétní profesi. A teď teda máme vlastně, proč to měříme, jaké výsledky to může přinést, ale teď tedy jak to měříme? Jak vy zjišťujete úroveň stresu nějakého člověka a jak to potom vyhodnocujete? No, tak náš prístup k meraniu je docela zásadne odlišný od ostatných metód. V podstate stres definovala ako adaptačnú de facto reakciu na nepriaznivé vplyvy vonkajšieho, ale aj vnútorného prostredia, akože to nešpecifická reakcia. A my vlastne vychádzame z veľmi jednoduchej úvahy, v ktorej vlastne hovoríme, že keď sa adaptujeme na nejaké nepriaznivé podmienky alebo nejakú nepriaznivú situáciu, tak tá adaptácia vyžaduje nejaké energetické náklady. Proste niečo to stojí. No a keď sa hocikde v prírode dochádza k nejakým energetickým tokom, tak to vedie k zvyšovaniu entropie. A entropiu sme schopní počítať proste ako termodynamickú entropiu sme schopní spočítať z premenných, ktoré sa na to proste používajú. V tomto prípade sú to nejaké, keď to počítame u ľudí, tak sú to zmeny teploty, výdaj CO2, príjem kyslíku a podobné veci. Takže sme to možní. Skrátka, meriame jednoducho produkciu entropie u tých jedincov a s tým, že čím viac entropie produkujú, tým k väčšej adaptácii u nich dochádza a tým pádom sú vo väčšom strese. Takže bychom si mohli říct zkrátka nějaká přeměna té energie a podobně, jak tu energii teda, nebo tu entropii, jak ji měříte fyzicky? No, fyzicky máme na náš prototyp má na sebe radu čidel. Niektoré merajú povrchovú teplotu, iné merajú výmenu plynov s okolím. Potom samozrejme meriame veci, ako je vlhkosť vzduchu, teplota prostredia, atmosférický tlak.
Takže když si to zkusím představit, mám nějakou střední hodnotu toho, jak se zkrátka kolik vyzařuju energie, když to tak řeknu, ze svého těla různými způsoby a za nějakých průměrných hodnot a ve zkrátka hlavně řešíte tu odchylku, která právě od toho normálu je? Přesně tak, protože vy nějakou entropii budete určitě vytvářet, i když se vůbec nebudete hýbat, budete ležet v posteli, nebudete dělat vůbec nic, což je jakási pro nás bazální komponenta té entropie, která je daná samozřejmě účinností bazálního metabolismu a tím, jaký máte věk, spoustu dalších proměnných. A potom máme nějakou adaptivní složku entropie, která vzniká v důsledku toho, že vy jste se z tohoto stavu nějak adaptoval na okolní prostředí, což vás stálo nějakou další energii. Takže nějakou energii potřebujeme na to, abychom vůbec žili, a nějakou další energii potřebujeme na to, abychom se byli schopni přizpůsobit těm aktuálním požadavkům toho okolního prostředí. A to je ta komponenta, která nás zajímá. Takže tak. To znamená vlastně, když jsme se bavili o té adaptaci, to znamená v ideální situaci u těch, řekněme, rizikových zaměstnání se přesně budete snažit docílit toho, že pokud bychom tedy se bavili o tom, že budeme nějakým způsobem třeba trénovat nebo připravovat na ty situace, tak se budete snažit docílit toho, aby vlastně ten výdej té energie na tu reakci byl co nejmenší? Ne, právě že takhle to nefunguje. Ten stres nefunguje tak, že když se mu vyhneme, tak to pro naše tělo bude lepší. Tak to je běžný narrativ, který zaznívá v médiích, prostě, že nechceme, aby byl stres, jak máme způsobit, ať stres odejde. Teď jsou všichni ve válečném stresu, nechceme být ve stresu. Potíž je, že my ten stres potřebujeme pro náš život a to, co definuje vlastně dobrý vyrovnávání se stresem, není ta maximální hodnota, které dosáhnu v té stresové situaci, ale rychlost jejího návratu. To znamená, lidé, kteří mají velký trénink, třeba nevím, vojenský trénink v ozbrojených složkách, tak jsou schopni po poměrně velkém výkonu se poměrně velmi rychle uklidnit. A to je definováno tím tréninkem. Takže nás daleko víc zajímá vlastně schopnost toho člověka po té maximální hodnotě, která je žádoucí, protože tu potřebujeme, aby jsme dosáhli nějakého výkonu, abychom se byli schopni vrátit vlastně rychle k té bazální hodnotě. Když to řeknu na nějakém příkladu, když budu mít pilota, který se dá do stíhačky, tak ten pilot tam není úplně ležérní, jo? Že by jako úplně vágně si tam teda sednul a teda vyrazil s vědomím toho, že když se něco stane, tak zemře on nebo kamarád. Prostě takhle to nefunguje. On je poměrně velmi agitovaný, soustředěný na ten svůj úkol. Ale potom, co s tou stíhačkou přiletí, tak je schopen se relativně rychle uklidnit. Jo? Zatímco běžný člověk, kdybychom ho posadili do stíhačky, tak vyletí. A následující týden z toho bude mít jako velké problémy. Takže vlastně je to spíš o té dynamice, té stresové reakce, než o těch maximálních hodnotách. Plus ta maximální hodnota může být pro každého z nás odlišná a neznamená to nějakou patologii. To se domníváme, že je to spíš o té dynamice a o individuálních, vlastně my tomu říkáme, trajektoriích jako drahách té stresové reakce. A vy teda řešíte ten hardware, řešíte asi i ten software toho přístupu, řešíte tu metodologii, jak vlastně získat ty potřebné výsledky a řešíte i ty způsoby, jak teda, řekněme si, se připravit na tu co nejrychlejší změnu, prostě posílí tam ten gradient, jak to klesá, zkrátka ta úroveň toho stresu. Řešíte ty přístupy, jak to teda upravovat? V této chvíli ne. V této chvíli musím říct úplně jasně, že ne. V této chvíli jsme ve fázi, kdy vlastně ladíme ten hardware s tím softwarem tak, aby jsme byli schopni dobře tu stresovou reakci vlastně sledovat. Spolehlivě sledovat, myslím, z pohledu vysloveně hardwareu, to znamená, měřím to, co opravdu chci měřit, neměřím nějaké artefakty. A potom z pohledu toho softwaru, tak jsem schopen to nějak interpretovat ve smyslu té termodynamické teorie stresu, kterou my jsme si tady vyvinuli. Ale samozřejmě vize je taková, že v následujících obdobích bychom se na toto chtěli zaměřit, protože i vlastně z toho celého konceptu vlastně vychází jako možnost nějaké terapeutické intervence, ať už modifikací dýchání nebo modifikací třeba tělesné teploty. Takže ta možnost té intervence tam někde v dálce je, ale my teďka zcela upřímně přiznáváme, že se jí nevěnujeme. Co jsme tady ještě úplně nezmínili, bylo, že vás inkuboval ESABIC, zřizovaný tady v Česku agenturou Czech Invest. To znamená, že máte nějaké ambice, aby se Entrant, jakož toto zařízení a potažmo ta vaše metoda, používalo třeba ve výcviku astronautů konkrétně? Samozřejmě, to by se nám hrozně líbilo. Já možná krátce vysvětlím, jak vlastně k té vazbě na ten vesmír u nás došlo. My jsme, poté, co jsme vlastně vydefinovali ty proměnné, které potřebujeme k tomu měření, tak jsme vytvořili nějaký testovací scénář a vznikl problém s tím, jak vlastně člověka eticky dostatečně vystresovat natolik, aby tu stresovou reakci bylo možné nějak zachytit. Jen
ho nechte, ať se bojí. Přesně tak. A já jsem z toho byla velmi nervózní, tak jsem moc nevěděla, na koho se obrátit a napsala jsem teda na vědeckou sociální síť ResearchGate jako otázku, jestli mi s tím někdo nepomohl. No a ozvali se kolegové, psychologové z univerzity v Kadízu, kteří spolupracují s NASA, právě vytvářejí pro ně baterie testů, které se testují u těch astronautů, kterými se ti astronauti vlastně testují z hlediska stresové odolnosti. A byli tak hodní, že s náma vlastně tuhle metodu zazdíleli. Takže my jsme to první kolo testování už vlastně prováděli za použití metody, kterou běžně používá NASA, jako jednu z mnoha metod samozřejmě, v tom testování stresové odolnosti astronautů. No a tím vznikl už poměrně logický link, že tím, že jsme se začali s těmihle lidmi bavit, tak jsme začali se i víc obracet k tomu vesmíru, přemýšlet nad tím a vlastně být v kontaktu i vlastně s jinými pracovišti. V současném okamžiku jsme třeba v kontaktu s univerzitou v Brémách, která má velký vlastně izolační simulátor pro kosmický výzkum. Jedním z předchozích hostů tady Czech Space News byla i docentka Iva Poláčková-Šolcová z Psychologického ústavu Akademie věd České republiky. A s tou jsme právě rozebírali takové ty izolační experimenty, že Mars 500 a tak dál, izolační studie. A my víme, že vy jste vlastně, nebo už máte čerstvou zkušenost se vyzkoušením vašeho entrantu, tohoto zařízení na Antarktidě, odkud se vrátila před pár dny teda vaše kolegyně. Jaké jsou s tím zkušenosti teda? Jak fungoval ten provoz? Ty zkušenosti jsou velmi povzbudivé, tak to první věc. Druhá věc, kterou bych chtěla říct, že ta studentka, která tam vyjela, se jmenuje Lucka Račková, vlastně absolvovala celou expedici jako běžný člen výpravy, který byl zaměřený vlastně na humánní výzkum, který do té doby vlastně na této polární stanici neběžel. A Lucie vlastně odjela v prosinci na Mendelovu polární stanici na ostrově Jamesa Rosse, kterou provozuje Masarykova univerzita, a vlastně prováděla tam opakovaná měření s tím naším přístrojem a vlastně po dobu 8 až myslím 10 týdnů. Vrátila se minulý týden. Takže my ještě nevíme přesně, co konkrétně nám ta data ukáží, ale víme, že byla schopna pomocí toho prototypu bez problému nazbírat. Takže já jsem měla velkou obavu, když odjížděla z toho transportu, z toho, jak to vlastně všechno bude, když teda do té Antarktidy dojede, aby tam nedojela s hromadou drátů, které se jako rozpojí. A tento předpoklad se nepotvrdil, takže Lucie byla schopna provést vlastně všechna ta testovací měření podle plánu, což jsme vůbec nečekali. Takže teď momentálně čekáme na ty výsledky, je to otázka týdnu, kdy kolegové vyhodnotí ta data. Co z těch dat vlastně budete umět vyčíst? Protože jestli jsem to pochopil správně, tak Lucie tam neměřila jenom entrantem, respektive používala i jiné metody, to znamená, budete jako porovnávat v uvozovkách jako přesnost toho vašeho měření přes ten entrant? Ano, to je určitě jedna z těch věcí, na které se to bude zaměřovat. V podstatě to aj validácia té metody, ale zároveň aj v souvislosti s nějakými ich subjektivními reportami a tak budeme sledovat, či tato naša metoda má nějaké výhody oproti tým stávajícím v týchto podmínkách a podobně. Tak my jsme se v podstatě rozhodli využít ten pobyt Lucky na Antarktidě jako mohutný experiment, vlastně, který nám umožní provést vlastně celou řadu různých měření stresu. Ať už jsou to měření teda kvantitativní, kdy měříme třeba variabilitu tepové frekvence, nebo ať už jsou to ty individuální self-reporty nebo rozhovory, které vlastně Lucka s těmi účastníky vedla. To znamená, zvolili jsme kombinaci kvantitativního kvalitativního výzkumu, což samo o sobě muselo pro ně být už velmi náročné. A smyslem je vlastně porovnat ty trajektory stresu podle těchto různých modalit a podívat se, co vlastně nejlépe odráží, řekněme, ten vlastní fyzický stres. My se velmi často našich hostů ptáme na nějaké, to nazýváme už standardně moonshoty, u některých teda jsme museli přejmenovat už na marsshoty pomalu, ale vlastně je vaším takovým moonshotem, takovým tím vysněným cílem třeba to, že by přístroj Entrant se reálně vydal třeba na mezinárodní vesmírnou stanici na oběžnou dráhu planety Země? To zní velmi sugestivně. Kdybyste to nepopsal, tak bych řekla rovnou, že ano. Protože to byl vlastně jeden z našich prvních plánů. Je to samozřejmě, jako, nevím, nedokážu říct, jak moc je ten plán realistický, ale na druhou stranu jsme v kontaktu vlastně s řadou lidí, kteří přispívají k tomu humánnímu výzkumu na ISS, takže nám by
se to velmi líbilo a moc by se nám líbila vlastně i ta značka, prostě bylo to na ISS, je to dobrý, má to dobrý zvuk, takže to by bylo fajn. Že jakmile to projde vibračními testy do rakety, tak no, zkrátka ono, žádné ty drátky se nerozpojí, no, to je právě, očekávání. Právě, přesně tak, a nejsem si úplně jistá, jak ten stávající prototyp by fungoval ve stavu bez tíže, nějaké mikrogravitace, takže nejsem si úplně jistá, že tohle ještě máme technicky odladěno, ale jakmile to odladíme, tak to by se nám moc líbilo samozřejmě. My teď stojíme u toho prototypu. Mm-hmm. Můžete mi popsat, co to je? Zároveň točíme video i audio, tak já to budu trošku komentovat i pro ty, kteří nás nesledují, ale jen poslouchají. Ten prototyp je v podstatě, když to řeknu, vesta, vypadá to trošku jako takové ty běhací vesty, kam si můžete dát pití, telefon a podobně, ale je tedy osazený změnití kabelů minimálně dvěma, třema krabičkama, které vidím, různé konektory, a je tu i pověšená taková maska dýchací. Tak pojďme možná to vzít nějak po pořadě. Co je na tom nejdůležitější na té vestě? No, asi bych řekla, že nejdůležitější je celá ta vesta tak, jak je teďka kompletní. A toto, co vidíme, tak je, nebo co budeme popisovat, tak je prototyp číslo 1. Takže, jak jste teda správně popsal, třeba tady ta krabička je důležitá, protože to je řídící jednotka, ta sbírá vlastně signály ze všech těch senzorů. To je tady vidět na těch kablech, které jsou k ní připojené. A jedny senzory, ty tadyhle v těch dvou krabičkách dalších, co jste zmiňoval, tak tam jsou senzory právě pro snímání množství kyslíku a oxidu uhličitého. To jsou dýchací plyny, které vlastně přijímáme z okolního prostředí. S tím souvisí ta maska, která vlastně nám pomáhá zachycovat všechny ty plyny, ať už teda z nosu nebo z úst. Potom na dýchání tam máme doplnění ještě dýchací pás, který se dává na hrudník, který nám snímá vlastně dýchací pohyby. A potom tam máme ještě senzory na snímání srdečního tepu, jsou to elektrody klasické. A ještě tady máme senzory okolního prostředí, zajímá nás vlastně, jaké je teplo a jaká je vlhkost vlastně a proudění vzduchu v okolním prostředí. Kromě toho teda, mimo tu vestu, tak jsou tady i teplotní čidla, která se přikládají na vlastně 14 míst po těle, protože nás také zajímá, jak moc ten organismus vlastně produkuje tu energii, jak moc se vytápí, jak vlastně moc topí, kolik té energie vyzařuje ve formě tepla do okolí. Jasně. To znamená, já když si nasadím ten prototyp, tak mám nasazenou tu dýchací masku, která teda měří, řekněme, objem těch plynů, tak jak jste je zmiňovala, to se nějakým způsobem zaznamenává do té jedné krabičky, ta druhá sbírá ta další data, jednak ty senzory tepové, jednak to teda snímá, jak jste říkala, ten pás, tak ten mám kolem hrudníku a snímá to vlastně ten pohyb toho hrudníku a zároveň to teda snímá teplotu z těch čidel, které jsou nalepené, které jsou nalepené na těle. Ano, ty čidla s ní vlastně komunikují bezdrátově, všechny ostatní ty senzory jsou napojené tím kabelem a v podstatě tak, jak říkáte. To znamená, to zařízení si nahraje všechna ta data a vy je potom zpětně nějakým způsobem analyzujete. Co jste dělali mimo jiné teďka na Antarktidě? Ano, nahrávali jsme data, ty se potom vlastně ve formě souboru potom dávají do té datové analýzy. Vy jste mi před natáčením říkala, že tohle je indoorové zařízení. Tak proč to je indoorové a není to outdoorové zatím? A vzhledem k tomu, že to je velmi vlastně mladá technologie, tak momentálním cílem bylo vlastně otestovat, jak dobře funguje v těch jakoby podmínkách, které jsou relativně stabilní, protože samozřejmě bylo by dobré ji používat venku, ale nejprve, když se narodí plán, tak nemůžeme ho hnedka hodit prostě do těch divokých podmínek vnějšího prostředí, potřeba ho otestovat v nějakém stabilním prostředí, což jsou vnitřní podmínky. Každopádně my jsme se přesunuli z obyčejných laboratoří už do terénu, my jsme se právě přesunuli na tu Antarktidu, kde jsme chtěli otestovat, jak to vlastně, jak ten přístroj zvládne tady ty podmínky na Antarktidě. Můžeme vlastně popsat, co jste přesně na té Antarktidě tam dělali. Jestli jsem to správně pochopil, tím, že ten prototyp je indoorový, tak jste tam v úvozovkách otravovala kolegy teda při té indoorové části, kdy běžně pracovali, nebo tam museli si nasadit a dělali nějaká cvičení? My jsme je vlastně nechtěli vůbec nějak hodnotit a měřit během práce. Nás vlastně zajímala ta stresová odpověď v průběhu té expedice. A v průběhu expedice jako celku. A k tomu jsme
poprosili mi participanty, aby jednou za 2 týdny si udělali vlastně půl hodinky čas. A během té půl hodinky vlastně jsme jim nasadili entrant a poprosili jsme je, aby udělali nějaké kognitivní testy na notebooku. Jeden byl test pozornosti, to nás zajímalo, jak rychlé jsou jejich reakce. A druhý test byl pro zhodnocení jejich rozhodovacích vlastně schopností, jakou mají tendenci riskovat v nějakém takovém úkolu, co tam byl. Kromě toho teda i vyplňovali každý týden dotazníky, kde jsme se ptali na to, jak se tenhle týden, vlastně týden vyspali, jakou mají náladu, jestli se necítí sami a tak. A taky v průběhu té expedice já jsem s nimi pak dělala rozhovory, kde jsem se vlastně ptala, jak vlastně celou tu izolaci vnímají, jaký to pro ně je, jestli můžou vlastně víc popsat, co prožívají a co je pro ně zajímavé, relevantní a tak. Vy ta data teprve budete zpracovávat, ale když z těch osobních nebo z těch osobních pohovorů, jak to tam vnímají vlastně ti pracovníci? To je strašně široká otázka. Na to nejde takhle jednoduše odpovědět. Já bych asi, tak kdybych to mohla shrnout, tak si myslím, že veskrze bylo velmi pozitivně hodnoceno to, že tam člověk mohl být daleko více přítomný, než vlastně je v běžné civilizaci. Ale na druhou stranu samozřejmě pojí se s tím řada nepohodlných věcí, ve smyslu třeba, když se vám něco pokazí, a nemáte tam žádný vlastně velký technický zázemí, jsou tam 3 velmi šikovní technici, ale ty taky neumí úplně všechno, takže některé věci spojené třeba s prací se potom výrazně komplikují tady tou izolací vlastně. No a když to zúžíme na vás, když jste si jela vyzkoušet takhle izolaci, tak jaký to je člověk, jaký to je pocit pro člověka, když tam přijede, ví, že tam nějakou dobu stráví v takto odlehlém místě za poměrně stížených podmínek oproti tomu běžnému životu? A určitě myslím si, že významným faktorem, kromě tady toho všeho environmentálního, bylo to, že to sociální prostředí, ta skupina, která se tam sešla, tak byla dost podporující. Byli tam lidi zkušení, už věděli vlastně, jak si to v té izolaci udělat pohodlné, řekněme, takže jsem se měla vlastně příležitost i od nich učit. A jak vlastně oni to dělají tak, aby to pro ně bylo pohodlné, což vlastně bylo fajn. A z toho hlediska to bylo o dost jednodušší. Zároveň člověka opravdu překvapí různé věci, které třeba nečeká, že by ho mohly stresovat, a na druhou stranu zase se osvobodí od nějakých stresorů, které předtím nebyly evidentní a které potom v té realitě civilizované se nachází. A co pro vás teda byla nejvíc stresující situace? Pro mě nejvíce stresující situace byly asi, teďka třeba z hlavy pro mě stresující bylo prodlení té komunikace občas. Jsem potřebovala rychle nějakou vlastně konzultaci a nebylo možné vlastně jí dosáhnout, tak to třeba byl stres pro mě. Vy se těm izolačním experimentům, řekněme, nebo izolaci obecně chcete věnovat dlouhodobě. Proč vás to zajímá? Nebo co vás na tom nejvíc zajímá? No je to vlastně téma mého doktorátu, takže momentálně další 2-3 roky se tím asi zabývat ještě budu. A zajímá mě na tom vlastně to, že nějaké prostředí fyzické nás ovlivňuje, to dobře víme. Ale to, že nás vlastně ovlivňují i lidé, to taky víme, ale vlastně jak nás ovlivňuje to, že těch lidí není moc, že to není vlastně skupina, kterou známe, ale jsme vlastně přinuceni existovat vlastně s několika lidmi, kteří pro nás třeba jsou úplně cizí. A jaký to na nás má vliv, tak to je velmi zajímavé téma, které je relevantní nejenom teda třeba pro vesmírný výzkum, ale je to relevantní i pro spoustu aplikací tady na naší zemi, takže... Já si tu otázku neodpustím. Ptávají se vás často i s ohledem na to, že Entrant je zapojený do toho inkubačního programu ESABIC, který se zaměřuje na vesmírné technologie, řekněme, nebo vesmírné startupy. Tak je tato vesmírná rovina pro vás zajímavá? Teoreticky, a to vím, že se vás na to už ptali párkrát, jestli byste se někdy, když bude příležitost, ráda i vydala do kosmu? Určitě, když bude ta příležitost a pokud bych tam mohla vlastně odvést práci, která by mohla pomoct, tak se tam ráda podívám. A takže musíte dovyvinout entrant, aby byl použitelný i ve stavu bez tíže ideálně. Třeba. My jsme v tom už zmíněném předchozím díle s paní docentkou, tak jsme se
bavili i o těch metodách právě a ona říkala, že velmi často to jsou zkrátka opravdu dotazníky a podobně. Ta přímá metoda tam vlastně úplně přesně není, která jako, jak se říká, in situ, in house, prostě nahoře na oběžné dráze. Máme si to představit tak, že takový přístroj, který vy tady vyvíjíte, tak neexistuje? Ano, přesně tak si to máte představit. Podle našich znalostí to tak aj naozaj je, teda nielen, že to predstava. A ono je to dané viacerými vecmi, viacerými dôvodmi. Jednak je to tým, že ľudia obyčajne rozmýšľajú trošku iným spôsobom o tom strese ako my. To asi myslím stojí za to povedať, že ten tá samotný ako pohľad na to, čo je stres, ako dosť určuje tú našu metódu. A jednak sú to praktické aspekty, pretože merať to tým spôsobom, ako robíme my, je oveľa náročnejšie, ako dať niekomu dotazník, že tak, alebo aj merať tú variabilitu tepové frekvencie je podstatne jednoduchšie ako spôsob. Unikátní je ta metodologie, nebo si mám predstaviť i to, že máte třeba patent na ten přístroj? No, tak jedno aj druhé. Patent ešte nemáme, ale je podaná patentová prihláška, jednak na evropský patent a na patent v USA. Ešte teda nepoznáme výsledok, ale v blízkej dobe by sme sa to mali dozvedieť. Už je teda zverejnený a čakáme na rozhodnutie. Takže je to, snáď to bude patentované. V tom samozřejmě budeme držet palce. Když se podíváme na trošku, řekněme, míň jako moonshot, když jsme se bavili o tom ISS, tak co jsou vlastně další plány a vlastně i kroky, které vás teď s Entrantem čekají? Teď jsme si zmínili ten patent, chápem, na to asi budou navazovat další kroky, ale co dál s tím? Tak my určitě momentálně veškerou pozornost budeme věnovat vyhodnocení těch dat z té Antarktidy. To je pro nás první krok, který musí prostě proběhnout co nejdřív. A na to potom bude navazovat vlastně série testovacích měření u různých typů sportovců, kteří vykonávají aktivitu s různým zapojením vlastně, nevím, pozornosti. Klasicky to můžou být třeba sportovní střelci nebo klasičtí atleti, kteří běhají někde po ovále, takže budeme dělat různé testování vlastně u zdravých lidí, kteří vlastně vykonávají různé činnosti, což nám zase dále umožní vlastně podpořit vývoj té umělé inteligence, která vlastně nám slouží k predikci, nebude dál vyvíjena vlastně k predikci té stresové reakce. To, co nás vlastně de facto zajímá, tak je ta individuální trajektorie toho stresu, ta individuální dráha u toho konkrétního člověka, to, jak on se vlastně rychle vystresuje, jak rychle se uklidní, jak rychle je vlastně ta stresová reakce aktivovatelná u něj třeba v konkrétním scénáři. Takže spíš než bychom srovnávali nějaké velké skupiny lidí, tak my jsme i matematicky vlastně kolem toho pěkná matematika, zaměřujeme vlastně na ty analýzy těch individuálních trajektorií. Takže to je i to, co vlastně budeme dělat s těmi antarktickými daty, že se budeme dívat na individuální trajektorie stresu měřené entrantem u těch jednotlivých účastníků, kterých nebylo mnoho, takže ten přístup je matematicky lepší takto. A vlastně do budoucna by to mohlo mít taký bonus, že by nám to mohlo vědět, povedať, kedy ten konkrétny jedinec je ešte v poriadku a kedy už tá jeho reakcia zodpovedá nejakému zlyhaniu alebo nejakému kolapsu podľa situácie samozrejme. Tak ono to zní takto velice obecně, vždycky, když o tom mluvíme, tak je to jako špatně uchopitelné, že by to chtělo nějaké jako konkrétní, že co je teda konkrétně ten stres, ale ten stres je vlastně opravdu nějaká adaptační reakce, která vlastně běží neustále, občas je jako intenzivnější, občas je méně intenzivní, takže se o tom jako ne vždycky úplně dobře povídá, protože to působí dojmem, že my máme nějaké velice vágní představy, ale to, co kolem toho my děláme, tak je v podstatě snaha pojmout všechny faktory, které na nás působí zaraz. No tak my budeme držet palce v tom, hlavně teda v té analýze dat. Děkuji. Dovedu si představit, že to teď bude dlouhá náplň vaší práce. To hlavně vyžaduje velmi specifický expertizy od těch lidí, kteří to dělají, kteří to musí fakt dobře rozumět. Jako já pevně věřím v matematiku, ve fyziologii. A musíte nám slíbit, že až začnete vibrační zkoušky na... Ale zase je pravda třeba, že když my jsme začínali vlastně s tím výzkumem stresu, tak kdyby nám někdo řekl, že budeme mít postavený ten prototyp a pojede do Antarktidy, tam se nerozpadne na prach a vrátí se, tak bych mu nevěřila. Že jsme to vůbec jako dokázali udělat, jo. Že prostě to se strojilo nějak, jakože to tam odjelo okamžitě, jo, to měřilo to něco, jo, prostě já jsem z toho nadšená. Po těch prvních teoretických článkách jsme si nemysleli, že nějaký prototyp ano, nejme schopni tak, postavit, jo, protože to je, bylo no, komplikované. Přesně tak, že jsme dlouho hledali vlastně partnera pro to technické řešení, pro vývoj toho technického řešení, což nás vlastně na pár let zablokovalo, protože jsme vyvíjeli spolupráci, která se nikam nerozvíjela, takže jsme začínali de facto po dvou nebo po třech letech úplně od začátku zase s tím vývojem toho zařízení. No. Takže tak.
Takže my vás zavoláme, až se podaří nějaký průlom ve vesmírném výzkumu, tak vám určitě dáme vědět. Tak my moc děkujeme za pozvání tady do Brna na Masarykovu univerzitu a budeme držet hodně palce. A my moc děkujeme za rozhovor. Díky. Děkujeme. One, two, stop. To byly další Czech Space News. Děkujeme, že jste poslouchali, případně sledovali. My už chystáme další rozhovory a další podcasty. Ten příští si budete moct pustit zase za 2 týdny. A pokud nechcete, aby vám to všechno uniklo, tak nás nezapomeňte sledovat na YouTube kanále, případně na dalších podcastových platformách, anebo máme taky Instagram Czech Space News. Ještě jednou díky, že jste poslouchali a my se budeme těšit příště. Czech Space News vám přináší agentura Czech Invest a Ministerstvo dopravy.